Všude na nás vyskakují vyprodané arény mainstreamových žánrů. Všude samý rock, pop, rap, ale víte, co je skvělý? Že jsme ani v roce 2026 nezapomněli na starý dobrý folk. A právě v něm jsou nejlepší kolárovci. Tahle parta funguje od roku 1997 a už stačila vydat 13 alb. Jádro tvoří 3 bratři se spoustou muzikantů a koncertů mají nespočet. Co se to děje? A to my vôbec netušíme, my sme iba muzikanti, chodíme hrávať, kde nás pozvú. Ja musím priznať, že tento koncert dnes v klube Roxy je už vlastne 6. koncert v rade, teda od piatku. Včera sme mali dvojak. Tá sranda je, že my sme 5 súrodenci. A všetci, no, ale teraz profesionálne sa venujeme. Počkej, jak 5? Tak máme ešte staršieho brata a najmladšiu sestru a všetci 5 sme niekedy hrali. No. Byste mohli být Kolárovci 5. V poslední době mám štěstí na kapely tvořené bratry a vždy mě překvapí jejich soudržnost. Samozrejme, ako v každej kapele alebo v každej rodine, niekedy sa aj pohádame, niekedy vlastne... Kvůli čemu? Kvôli rôznym veciam, kvôli Marek. Ja by som povedal tak, že my sa nehádame, my sa rovno pobijeme. Skoro 30 let na scéně, no to už je pořádná doba. A že by síly ubývaly, rozhodně nehrozí. Obzvlášť poté, co jsem viděl na jejich pražském koncertu. Keď prídu ľudia na Kolárovcov, tak snažíme sa, aby mali kľud, pohodu, humorné slovo, dobrú muziku, aby si zabékali, ako hovoríte vy, naši západní bratia Česi, ale jednoducho, aby tí ľudia boli načerpaní pozitívnou energiou a povedia, jo, bolo to super, kluci sa nám páčili, prídeme znova. Co cérenky? Jaký český tady máte cérenky, dobrý? Tak o nich neviem, no. Jo, takhle. Jste ženatý všichni. Všichni jste ženatý, kluci, vy jste nejpopulárnější teďka. Yeah. Stejně jsem si neodpustil otázku na tělo. Dá se v tomhle žánru žít rock and roll? Priznám sa, že... Slivovička? Nie, priznám sa, že my máme zásadu, že vôbec nepijeme teda. A pred koncertom nie, sem tam si po koncerte dáme pivo, keď sme v Čechách, tak ochutnáme. To by bol hriech zase neochutnať pivo, ale nežijeme rock and roll, berieme to úplne tak, snažíme sa to čisto brať. Kolárovci jsou fenomén a pokud budete mít to štěstí a dostanete se na jejich vyprodané vystoupení, jistě mi dáte za pravdu. Takže folklor žije, díky bohu.